Dobrý den všem, děkuji moc za pozvání na tuhle skvělou konferenci. Jsem moc rád, že vlastně mám tu první přednášku, jste čerství, takže doufám, že bude spousta otázek, na některé určitě nebudu schopen odpovědět, ale moc se na ně těším, protože dialog se studenty je vlastně jako jedna z nejdůležitějších věcí a hned řeknu proč. Děkuji moc za to představení, ale realita je taková, abych to shrnul do jedné věty, že jsem novinář a neustále se pletu. A už se za to ani nestydím, ono je to zcela logické ze dvou důvodů. Jeden, ten méně podstatný, je, že jsem v Praze, kde samozřejmě je spousta institucí pro mě důležitých, spousta důležitých hráčů, ale je to bublina. Já upřímně řečeno moc nevím, co se děje v Jihočeském kraji. Jednou za čas vyjedu na nějakou reportáž, ale že bych úplně věděl, co se děje po České republice, tak i když se snažím, tak ne. A ta bublina skutečně vás ovlivňuje, ať proti tomu bojujete, či ne. Druhá důležitější věc spočívá v tom, že jsem novinář. Často vycházím z těch prvních dojmů, prvních čísel, prvních dat. Úplně nevím, jak přesně ty jednotlivé tenze ve společnosti fungují, co si myslí mladí, co si myslí staří, co si myslí lidé v Čechách, na Moravě, nevím. A pro mě je to strašně důležitá věc, protože když jsem přemýšlel, jak vlastně popsat těch příštích 10 let, nebo jaký by mohl být ten vývoj České republiky v dalších 10 letech, tak vlastně pro mě nakonec je nejzajímavější a nejdůležitější ten úplný počátek, který je jádrem i novinářské práce, a to je pokus zjistit, jak na tom vlastně česká společnost je. Za chvilku si připomeneme příští týden 200 let od narození Karla Havlíčka Borovského. Myslím, že doteďka není lepší příklad, byť pro vás je to nudná maturitní otázka, než právě vlastně ta zvídavost, ta schopnost jít k popisu reality, kterou už jsme viděli někdy v polovině 19. století u právě tohoto muže, a je dobře, že si ho doteďka připomínáme. Abych nebyl abstraktní, tak konkrétní věc, tyto sněmovní volby, které dopadly pro mnoho z nás velmi překvapivě. První komentáře, které jste zaslechli nebo viděli, četli v médiích po tom oznámení, tak byly: Česko chce úplně jasně změnu. Andrej Babiš končí. Nastupuje vlastně vláda dvou koalic, včetně i nového poslance Pavla Klímy, který tady měl úvodní proslov. Já jsem za tu změnu rád. Přál jsem si, aby nějaká taková změna nastala. Nicméně povinností novináře je se podívat nejenom na ty výsledky, které nám vyprodukuje volební systém, ale i na to, co vlastně jednotlivé segmenty společnosti chtěli nebo nechtěli. Tak jestli vás můžu na začátek zahltit pár čísly, tak ono to ukáže, že opravdu někdy posoudit, co se děje v té české společnosti, je na delší běh. Volilo 5,3 milionu voličů, z toho ale 1 milion hlasů propadl. V tom smyslu, že volili strany, které nepřekročily to 5% kvórum. Pánové Šlachta, Hamáček a Filip v čele přísahy ČSSD a KSČM se postarali o to, že propadlo 700 000 hlasů. Jenom pro představu, třeba v roce 2017 propadlo pouze 316 000 hlasů. Ono je to logické, protože jestli si někdo vzpomene ještě na volby 2017, tak vlastně všechny ty menší strany se nakonec dostaly, takže to propadlo relativně málo. Tentokrát i poměrně velké strany se nedostaly pod tou 5% hranicí, byly ty zmiňované 3 strany a ještě pak samozřejmě nějaké další a byl z toho najednou 1 milion hlasů. Další věc, která je strašně zajímavá na těch volbách, jsou ty předvolební koalice Spolu a Pirátů a Starostů, které byly klíčem k tomu úspěchu, že ta změna se podařila. Na druhou stranu, když se nyní díváme na rozložení těch sil, tak asi jste si někteří všimli, že je poměrně nerovnoměrné a speciálně u Pirátů a Starostů, tak jste určitě zaznamenali, že Piráti nejsou úplně spokojení s tím, že ač mají minimálně srovnatelnou podporu jako Starostové a nezávislí, tak mají pouhé 3 poslance, zatímco díky kroužkování, to znamená nějaké preferenční podpoře, Starostové a nezávislí mají 33 poslanců. Hned se v médiích pak objevilo nějaké jako zpochybňování, jestli je to legitimní nebo není legitimní. Je to legitimní, je to podle demokraticky přijatého volebního zákona a ta většina 108 hlasů skutečně slibuje, a já doufám, že také docílí poměrně výrazné změny. Na druhou stranu, pro to poznání společnosti je strašně důležité si přiznat, že ten 1 milion hlasů, možná ještě více, nikam do dalších voleb nezmizí. A to je něco, na co často zapomínáme při těch plánech do budoucna, tak teď se Česko vyslovilo pro jasně
extrémně pravicovou orientaci, teď chce změnu, teď už nechce Andreje Babiše, tak je právě strašně důležité si uvědomovat, jak v celé té společnosti jsou rozložené jednotlivé nálady, které vyhřeznou zase v dalších volbách a pak jsme často velmi překvapeni. Abych uvedl zase jeden příklad, tak bych rád si vzpomněl na poslední prezidentské volby, kdy možná si to ještě někdo pamatuje. Po prvním kole sice vyhrál stávající prezident Miloš Zeman s 1,9 milionem hlasů, ale na druhém místě poměrně hodně získal Jiří Drahoš, 1,3 milionu. A v té chvíli zase ty první dojmy bylo, ano, je to druhé místo, ale je úplně jasné, že Jiří Drahoš musí vyhrát. Proč? Protože všichni ty další kandidáti, Pavel Fischer, Marek Hilšer, Michal Horáček, Mirek Topolánek, dohromady měli podporu 1,6 milionů voličů a zároveň všichni deklarovali podporu právě Jiřímu Drahošovi. Tak teď prostá matematika. Miloš Zeman 1,9 milionů hlasů a nikdo z těch dalších kandidátů ho příliš nepodporuje. A proti tomu Jiří Drahoš, který už má 1,3 milionu a k tomu může dostat ještě 1,6 milionů. Tak teď prosté kupecké počty, 2,9 milionů musí být vždycky větší než 1,3 milionu. A jak to dopadlo? Právě protože jsme neznali úplně dobře společnost, nevěděli jsme, že speciálně v některých pohraničních oblastech je spousta protestně naladěných lidí, kteří moc nechodí k těm volbám, nebo v tom prvním kole prezidentské volby nepřišli, ale stávající prezident je dokázal aktivizovat, tak nakonec toho byla výhra. A všichni byli strašně překvapeni, jak je to možné, teď to neodpovídá té základní matematice. A přece se to stalo. Z toho vlastně chci jako usoudit jednu věc, která na jednu stranu je pochopitelná, ale upřímně řečeno strašně často na ní zapomínáme, že není důležité se koukat jenom na ty aktuální volební výsledky, aktuální čísla, aktuální změnu, ale na nějaké trendy, na nějaké společenské pohyby, které tady s námi budou, ať zrovna ta strana bude mít o procento více či méně. Jak je to těžké, abych to ještě více zamotal, tak jsem si vybral 2 témata, o kterých se i tady v České republice opravdu hodně hádáme, ale úplně nevíme, proč ty pozice zastáváme. Možná se mnou budete pak nesouhlasit a já jenom se na ty otázky těším. Vybral jsem si téma migrace, kdy opravdu se asi shodneme, že možná jsou některé evropské země, kde je ta debata ještě vyhrocenější. Nicméně i tady u nás jsou poměrně výrazné názory vůči této tématice a konec konců, když si vzpomenu právě na předvolební plakáty právě Miloše Zemana, ne Jiřímu Drahošovi a migrantům, teď si vzpomenu na plakáty SPD a jiných, když si vzpomenu na předvolební plakáty, ano, že nás budou chránit před nelegálními migranty až do roztrhání těla, tak asi se shodneme na tom, že to prostě je důležité téma v české společnosti. A pro mě bylo strašně jako inspirativní rozhovor s švédskou politoložkou, která se jmenuje Johanna Rikneová, kdy vlastně jsem narazil na jeden její výzkum, i to patří k novinařině, neustále něco zjišťovat, možná z toho googlování nic není, ale co kdyby vám někdo dal nějaký jiný pohled, který vám chyběl. A narazil jsem na její vědeckou studii o vysvětlení voličského úspěchu ve Švédsku tamních švédských demokratů, kteří jsou zřazeni proti migrační krajní pravici. A byla to studie o jejich volebním výsledku v roce 2018, kdy tam skončili na 3. místě. A ta studie dovozovala, že ač v celé Evropě si říkal, no oni posílili, protože prostě od roku 2015 je tady nezvládnutá migrační krize, to je jasné, že museli nabrat nějaké hlasy. Tak ona dovozovala, no možná to má nějaký vliv, ale rozhodně to není ten hlavní stavební kámen podpory této strany. Tak to jsem nevydržel a napsal jsem jí anglicky: dobrý den, paní profesorko, můžete mě to vysvětlit, zkuste mě k tomu něco říct, tak to je jasné, oni se jednoznačně staraví proti migraci, je to úplně stejné jako AfD v Německu, Marine Le Penová ve Francii, SPD v Česku a teď jsem uváděl nějaké ty příklady, které mám načtené z toho prvotního čtení evropských médií. A ona říkala, no ale já jsem si to myslel taky, ale nevyšlo mi to tak. Tak jsem říkal, tak mě to prosím vysvětlete. A ona mě napsala, že vlastně největší podpora švédských demokratů jako nějaké
krajnější, protestnější strany, je tam, kde ty regiony zažily relativně největší ekonomický a sociální úpadek během reforem, které se děly o dekádu předtím. A dokonce, když si to zjišťovali, jestli skutečně tady to je ten hlavní stavební kámen, tak tam zkoumali i jestli má nějaký vliv to, že je tam více migrantů v nějakých lokalitách na ten volební výsledek švédských demokratů. A zjistili, že paradoxně tam, kde je méně těch migrantů, tak tam je vyšší volební výsledek, protože často jde o kraje, které ekonomicky ztratily v poslední době. Z toho logicky se nabízí hypotéza, že ta vyostřená kulturní válka o věci typu migranti, klima, najdeme určitě jiné věci, tak často má mnohem hlubší kořeny a často jsou to právě nějaké ekonomické, sociální nespokojenosti, které vlastně ústí v to, že si ty lidé v tom regionu myslí, že jsou trošku odstrčeni, moc se na ně nehledí. Koneckonců, když se podíváme právě zpět na druhé kolo prezidentských voleb v České republice, tak to přeci byl ten hlavní, jak se říká, message pana prezidenta Zemana. Já jsem váš reprezentant, já se vás zastanu proti tomu pražskému establishmentu a teď na chvilku zapomeňte, že od roku 89 jsem součást toho establishmentu. Podobná rétorika je přeci i Tomia Okamury, člověka, který byl vlastně velmi dlouho velmi liberálním propagátorem různého multikulturního soužití v rámci jeho propagaci cestovního ruchu a porozumění mezi národy. A pak také vlastně přešel na ty pozice: já jsem váš hlas a pokud chcete protestovat proti Praze, tak já jsem pro vás dobrá volba. Abych ještě zmínil jeden výzkum, a tím už výzkumy skončím, tak to je z roku 2019 studie společnosti Mercator, která zkoumala výsledky parlamentních voleb v Německu z roku 2017, kdy výrazně uspěla protiimigrační a protiislámská AfD, Alternativa pro Německo. A zjistili v podstatě to, co v tom Švédsku, že v jednotlivých volebních obvodech byla tato strana o to úspěšnější, čím méně imigrantů v nich žilo. Já nevím, jestli to ještě jednou zopakovat, aby jsme si to uvědomili, tu absurditu, ale skutečně prostá přítomnost skupin migrantů neposilovala volební výsledek AfD, ale naopak ho oslabovala. Jo, často to pak i vidíme, že vlastně relativně méně migrantů je v těch nových zemích, v tom bývalém východním Německu, a tam je AfD nejsilnější. Je to prostě nějaká operacionalizace strachu, kterou ten region má, který pociťuje vlastně už od toho roku 89, že ta transformace a spojení východního západního Německa pro ně třeba nebyla tak výhodná, jak se jim tvrdilo. A jakákoliv událost, která jim dává možnost říct do toho Berlína: ne, na nás tady trošinku zapomínáte, tak je příležitost, kterou právě využívají, a je opravdu skoro až jedno, jestli je to zrovna migrace, nebo je to boj o klima, nebo je to něco jiného. Prostě to protestní naladění je strašně důležité. Proč jsem to celé říkal? Říkal jsem to vlastně na počátku, že my si tady můžeme plánovat dalších 10 let České republiky, jak chceme. Ale pokud nepochopíme, co ta společnost chce, a znovu říkám, já z pražské bubliny, z činžovního bytu na pražských Vinohradech to opravdu dohlédnu velmi těžko, tak se moc dál neposuneme, protože budeme plánovat nějakou budoucnost, která ale nemusí být přijatelná pro většinu v této republice. A pokud není přijatelná pro většinu, no tak nedostane demokratickou podporu, a pokud nedostane demokratickou podporu, tak se nikdy nestane. Protože abychom si přáli, aby někdo zaváděl osvícenecky, autoritářsky některé reformy, to si myslím, že není ta správná cesta, byť mám pocit, že v dnešní nebo nedávné politické reprezentaci k tomu někteří z českých politiků poměrně dost inklinují. Já jsem právě, protože jsem nad tím neustále přemýšlel jako pozorovatel politického dění, jaké jsou ty jednotlivé politické strategie, tak mě to nedalo a napsal jsem o tom celou knížku, jmenuje se to Česko versus budoucnost, vydal jsem to před pár měsíci a vlastně jsem se snažil nějakým způsobem vlastně sestavit ty politické strategie, které vidím. Já nikde nevidím tu politickou strategii, která by skutečně chtěla být co nejvíc inkluzivnější, zahrnout vlastně zájmy mladých, ale zájmy i seniorů, kteří brzo budou jednou z největších jako věkových kohort, a skutečně koho nepodpoří 3 miliony důchodců, tak ten nebude vládnout v té Praze.
konsenzus nějaký, který by se zasazoval o zájmy venkova, ale i zájmy měst, který by nezapomněl na příměstské oblasti, které jsou často občansky, školsky, zdravotnicky naprosto neřešené. Prostě nějaký konsenzus, který by skutečně dal dohromady těch příštích 10 let, na kterých bychom se mohli shodnout. A já moc tuto strategii nevidím, ale nemíním z toho obvinovat politiky, protože ona ta strategie se moc nevyplácí. Je mnohem lepší se zaměřit na nějaký segment a ten plně oslovit, než se snažit pochytat pár voličů z různě rozestavených skupin. To je základ politického marketingu a s tím asi nic nenaděláme. Já jsem se to nějakým způsobem snažil strukturovat, kdo se jak chová na té politické scéně, byť je to samozřejmě strašně různé. A vlastně tam dovozuju takové 3 základní strategie, u kterých si nejsem jistý, která je lepší a která je horší. To, o čem jsme se zmiňovali v souvislosti s panem prezidentem Zemanem a třeba i předsedou SPD Tomio Okamurou, tak je podle mě něco, čemu můžeme říkat kulturní boj, kterému předchází frustrace. Je to výhodná politická vlastně strategie, ale vidíme, že ne úplně vždycky vychází. Já mám vlastně trošinku radost z výsledku těchto voleb, ne protože bych byl nějak výrazně proti Andreji Babišovi, ale protože vlastně on na závěr si zvolil sérii nepravdivých výroků, aby právě ten kulturní boj především vůči Pirátům, ale i třeba vůči koalici Spolu co nejvíce rozmíchal. No a na to vítězství to nestačilo. Jo? To, co se vyplatí třeba v tom druhém kole prezidentských voleb, kdy vám jde přesně z těch 2 variant o to získat 51% hlasů, tak třeba nemusí být efektivní cestou pro sněmovní volby a já jsem vlastně rád, že to nevyšlo. Nicméně to, co vlastně až dosud do těchto voleb zastával Andrej Babiš, tak myslím, že to není úplně kulturní boj. Je to něco, co já jsem v té knížce nazývám, nebo navrhu nazývat bezhodnotový pragmatismus, který ale neumí vést. Myslím, že covidová krize toho je nejlepším příkladem, ale můžeme se bavit i o daních, školství, zdravotnictví. Každý týden jiný názor, protože ten názor zrovna vypadá, že rezonuje v té společnosti. Takhle, když to řeknu ošklivě do svých řad, můžete dělat noviny, ale rozhodně tak nemůžete dělat politiku. Ono ani pro ty noviny to teda není vhodné. A myslím, že se nám to velmi nevyplatilo v té covidové krizi. Můžeme do nekonečna tady jako generálové po bitvě říkat, která z těch strategií mohla být lepší nebo ne, ale rozhodně nebylo dobré každý týden vyhlašovat nějakou jinou. To je jakoby ten problém, proč tolik lidí umíralo. Ne proto, že zrovna v ten měsíc jsme měli o trošku horší strategii než Němci, Slováci nebo Poláci, ale že se to neustále měnilo a konec konců upřímně řečeno, nevím, jak se vytěšíte na příští týdny, ale to aktuální dění, že máte mít respirátory, tedy nemáte mít respirátory, tedy budete mít delší prázdniny, tedy nebudete mít delší prázdniny, učitelé teda budou bez roušek, tedy ty neočkovaní respektive nebudete testovaní, budete testovaní, teda budete testovaní lokálně. Tak teď jenom, abych krátce shrnul vlastně ty aktuální požadavky na vás. To se prostě nedá splnit. A poslední věc, nebo strategie, která mně přijde nebezpečná, tak je něco, co jsem nazval hodnotové placebo, které ale neléčí. Placebo je, jak známo, nějaká náhražka. Já si myslím, že tyto volby, a proto taky podle mě ta opozice vyhrála, tak už měla výrazně lepší program než v roce 2017. Já jenom připomenu, 2017, druhá na pásce, byla ODS, ale ten rozestup mezi prvním a druhým nikdy nebyl tak velký od vítězství Občanského fóra a pak poprvé ODSky. Vždycky vlastně ta další alternativa byla nějakým způsobem více relevantní pro více obyvatel. A ty volby 2019 byly skutečně takřka 30% ano a pak na 11% ODS a pak se to řadilo. Není to samozřejmě pro ten systém nijak tragické, ale pro tu legitimitu to samozřejmě jako problematické je, když ta druhá síla nemá ani třeba 20% podporu. To se nyní změnilo a myslím, že je to zasloužené, protože vedle nějakých jako deklaratorních věcí, za kterými ale ten volič nic moc nevidí a nakonec se třeba přikloní teda i k něčemu protestnějšímu, tak nyní si myslím, že obě dvě ty koalice, jak Spolu, tak Piráti a Starostové výrazně lépe ten program propracovali, byť si stále myslím, že v té těžké chvíli, ve které budou přebírat tuto zemi, tak některé z těch předvolebních slibů budou muset velmi rychle porušit, ale tak to už tak té politice patří.
Já se těším na vaše otázky, tak velmi rychle jenom vlastně přejdu ke konci. A to je vlastně, co s tím. Myslím si, že vedle toho, že poznáme tu českou společnost mnohem lépe, než ji známe nyní, prostě ten mýtus, že jsme nejstejnější společnost v Evropě, prostě není pravdivý. Každá společnost se nějak přirozeně rozrůzňuje a to, že tu nemáme na rozdíl od okolních států velké etnické menšiny, sociální menšiny, jazykové menšiny, výrazné kulturní předěly, neznamená, že se přirozeně nerůzníme. Prostě patří to k tomu. Když třeba jenom v tématu covidu dáte na výběr očkovat, neočkovat, tak i kdybychom se všichni shodli na tom, že očkovat je správně, tak logicky se vytvoří i nějaká protistrana. A je potřeba nějakým způsobem z toho udělat zase znovu konsenzus a shodnout se na nějakém racionálním řešení. Já pak tam mám jednu takovou idealisticky nazvanou kapitolu. Naučme se už konečně krizím, protože mám pocit, že Česku ty krize jsme nikdy moc neuměli řešit, protože vždycky někdo z vnějšku nám do nich vpadnul a my jsme mohli říkat, no tak to nejde za náma, nemůžeme to nějakým způsobem řešit. A říkám, překonejme je idealistickým realismem, ne politikou strachu. Co je idealistický realismus? Já mám rád Masaryka, už jsem tady zmínil Havlíčka, tak to už jste poprvé usnuli, tak teď zmiňuji Masaryka, tak to usínáte podruhé, ale ono je to neuvěřitelně jaksi nadčasové, to, co píše, jenom je potřeba se do toho trošinku začíst. A skutečně některé věci typu otázka sociální nebo česká otázka, hledání nějakého smyslu českých dějin, tak to je něco, co vlastně nějak neupadá. Musíme to formulovat trošinku jinak, ale ta otázka je stále relevantní. A já vlastně na závěr té knížky tvrdím, že je potřeba pro budoucí konsenzus třeba na příštích 10 let, já si myslím, že by to mělo být třeba aspoň tak na 15, protože než rozjedete důchodovou reformu a než jako první miliony lidí si řeknou, tak jo, tohle je to, co jsme schopni podpořit, byť chvilkama jsme měli pocit, že ty daně se nám navýšily trochu moc a trochu se nám ubral důchod, tak to vám trvá opravdu spíš přes těch 10 let, to je prostě navíc jak jednu generaci. A já tvrdím vlastně, že je potřeba mít ten příběh kompletní, protože jakmile ten příběh těch reforem není dovykládán jako v celém komplexu, tak tomu prostě většina těch lidí neuvěří. Myslím si, že třeba dobrým příkladem je klimatická krize. Někdo vám řekne, nemějte v té kole plastové brčko. Dobrý, tak nemáte, ale je to celý příběh? Asi ne. Už nejezděte dýzlama. Je to taky celý příběh? Myslím, že to není celý příběh. Musíme omezovat leteckou dopravu, tak si odepřete tu jednu letenku a jedete vlakem. Také to není celý příběh. Je potřeba skutečně tam provazovat spoustu věcí daňových, sociálních i lecjakých jiných, včetně vzdělávání, aby to vyšlo. A to myslím, že v té české společnosti nevidíme. Já na závěr tam říkám 4 věci, kterých se bojím, ale zároveň je vidím jako příležitost. A to je stagnující Česko, czexitové Česko, korporativistické Česko a asociální Česko. Pro všechny z těch 4 rozev myslím, že můžeme najít docela dobré argumenty, ale já si myslím, že to můžeme překonat něčím, čemu tam říkám ve zkratce puls a ty jednotlivé písmenka něco znamenají, protože tvrdím, že místo stagnujícího Česka můžeme mít prosperující Česko, místo chexitového Česka můžeme mít unijní Česko, místo korporativistického Česka liberální a místo asociálního sociální. Dohromady puls, hezky se to pamatuje, jsem ten novinář, tak mám rád ty zkratky, ale žádá si to právě mít ten příběh komplexní a v mnoha chvílích to samozřejmě je to příběh bolestivý. Myslím si, že je třeba se jako velmi výrazně vrhnout do daní, vám to přijde nuda, ale upřímně řečeno, jak vy si vyděláváte na živobytí, tak je to nějaké řetězení dohod o provedení práce, protože kdyby vás někde už zaměstnali na čtvrtúvazek, tak už jste jako mladí lidé příliš drahí, takže vám to nenabízí, vy se o to moc nezajímáte, protože do důchodu je ještě daleko, ale výsledek je, že to nikomu neprospívá. Jo? Tak třeba ten odkaz daňového systému z 90. let se musí změnit i kvůli vám, aby vy jste dobře dokázali nastupovat už na půl úvazky v této době, vyskytovali se, dokázali si z toho dobře zaplatit studium a pak mohli založit rodinu. To rozhodně v této chvíli tento stát neumožňuje. Když říkám unijní místo chexitového Česka, jak vy si říkáte, no co to znamená, ale já si myslím, že jsme z té unie vystoupili.
a musíme do ní znovu vstoupit. To přeci není jenom o tom, že teda tam máme tu hvězdičku, to je o tom, jestli skutečně dokážeme se svými partnery nacházet konsenzus a ten pak v českých národních zájmech prosazovat. My nejsme schopni v tom Bruselu ani zastávat stejnou pozici se Slovenskem, s druhou částí bývalé federace a přitom máme úplně stejné zájmy v spoustě věcech a nedokážeme to. Natož, aby jsme třeba v rámci V4, která se často zmiňuje, nebo některých jiných formátů prosazovali společné zájmy. Ani omylem. Do Evropské unie musíme znovu vstoupit, protože si musíme přiznat, že jsme z ní už vystoupili. Liberální Česko se často zmiňuje jako obrana nějakých občanských svobod, právního státu, demonstrujeme na Letných, ale já myslím, že je to něco širšího. Strašně nám hrozí návrat do 80. let, ne v tom smyslu, že by tady opět vládli komunisté, ale v tom smyslu, že se vlastně nerozhodují ty věci v parlamentu a dalších institucí, které jsou tomu určeny, ale funguje jako si nějaké UV či Národní fronta, kde se všechny ty zájmy stýkají a nějak se všichni z těch důležitých kluků dohodnou. Tak to fungovalo Česko poslední 4 roky. Kdo dostal to pozvání do průhonické Sokolovny nebo na úřad Strakovy vlády, tak ten měl velkou šanci, že prosadí své zájmy, ať už to bylo prodiskutované v parlamentu nebo nebylo. To si myslím, že je strašně nebezpečné a vlastně jedna z takových věcí, o kterých se moc nemluví, které by nás mohly dovést do nějaké autoritářské budoucnosti. A poslední, co je podle mě strašně důležité, nic z toho nevyjde, pokud Česko se nestane sociální. Sociální ovšem neznamená jenom navyšovat dávky. Sociální znamená pomoct regionům, které se propadají. Když se podíváte na jednu mapu, která mně přijde jedna z nejstrašnějších, co jsem kdy viděl, tak si říkáme, no tak ty pohraniční regiony, ty nemůžou tak růst rychle jako třeba Středočeský kraj nebo Praha. Ale není to pravda, protože když se podíváte na regiony, které jsou za našimi hranicemi, jako Sasko, Bavorsko, Rakousy, ale i třeba příhraniční oblasti Polska nebo Slovenska, za poslední léta rostly extrémně, protože šly z nízké základny. Ale když se podíváte třeba na Ústecký nebo Karlovarský kraj, tak ty se naopak propadá. To je naprosto nepřijatelné a i to patří do sociálního Česka. A myslím si, že v tom sociálním Česku je i vzdělávání. Jedním z největších úkolů příští vlády podle mě bude nějakým způsobem vyřešit to, že když se propadá nějaká škola a vedle je nějaká kvalitní škola, tak aby v rámci nějakého společného úsilí ta lepší škola dokázala potáhnout tu horší a nemělo by to být formou nějakého testování, kde už divné v 5. třídě se rozhodne, že ale ty na to nemáš, ty půjdeš na učňák a ty bys mohl jít na Gimpl. Takhle to nemá být, má to ty vzdělávací mezery, které jsou opravdu příkopy, se mají co nejrychleji zavírat a to, že to v Praze ještě nevidíme, protože tam máme relativně dobré školy, tak to neznamená, že to není jedna z nejakutnějších výzev, která před Českem v těch příštích 10 letech stojí. Já v této chvíli skončím, poprosím o vaše dotazy, ale trvám vlastně na těch svých 2 tezích, že aby nějaká změna byla trvalá ku prospěchu České republiky, tak nejdřív musíme tu českou společnost opravdu dobře poznat a dobře vědět její zájmy, protože jinak nám ta nespokojenost vyhřezne hned u dalších voleb a zase se všechno zablokuje. A druhou věcí, na které vlastně trvám, já můžu trvat na čemkoliv, ale která si myslím, že je důležitá, tak ten příběh často velmi složitých věcí musí být perfektně provázaný. Také vás nebaví film, kde vlastně ten konec za moc nestojí a kde nějaká postava vypadává a to, že to má dobrou kameru, to nenahradí. Prostě musí to být opravdu dobře odvedené kompletní dílo, aby to dobře fungovalo. A na úplný závěr, možná znáte mem, který se ale možná spíš šíří mezi už staršími lidmi mé generace, ne mezi vámi, tak je to takový mem, kde Masaryk má v ruce iPhone a říká nevěřte všemu, co vidíte na internetu. Tak asi nemusíme říkat, že to pravděpodobně ve své době Masaryk nemohl říct, nicméně citát Masaryka nikdy neuškodí a já jsem si tedy jeden vybral, jeden z těch, který je méně známý, ale podle mě je velmi důležitý. Práce politická jako skutečná práce všecka vyžaduje soustavnosti, pilnosti, stálosti, vytrvalosti. Občasné spružení citů a vůle a úryvkovité jednání není prací. Takové taktiky si dovolovali v starší době velcí páni, dovoluje si ji aristokracie a plutokracie ještě i dnes, ale to není politika lidu a nemá ani pro lid a vůbec pro nikoho významu. Tato politika je sport
ne práce. Nic proti sportu, ale dejme se do práce, aby to Česko v dalších 10 letech bylo prosperující a jednou z nejlepších krajin v Evropské unii. Děkuji a těším se na vaše otázky. Dobrý den. Já bych měl takovou otázku. Vy jste vlastně zmínil strany jako SPD nebo ANO, které bychom mohli nazvat populistickými nebo i extremistickými. Domníváte se, že by tyto strany mohly mít nějaký větší vzestup v budoucnu? Vlastně říkal jste, že vlastně současná vláda přebírá to žezlo, řekněme, v období krize a bude určitě dělat nepopulární rozhodnutí a pravděpodobně nedodrží nějaké předvolební sliby. Jak to vidíte do budoucna? Jenom možná zmínil jste populismus, shodou okolností včera jsem byl v Brně na jedné konferenci s německými kolegy, kde jsme se zhádali o tom, co je populismus. Oni tvrdili, že je to něco absolutně negativního. Já si to nemyslím. Ten populismus, on upozorňuje ty tradiční strany, že něco je neřešené. Jo, třeba proč vlastně Andrej Babiš uspěl? Protože 2010 všichni ostatní tvrdili, že korupce není problém v České republice. On na tom postavil svoji kariéru a jedno, jaký má osobní příběh. Takže ten populismus může být v něčem až léčivý, pokud má ten výsledek, že ty tradiční strany se chytnou za hlavu, nebo tradiční mainstreamové strany obecně přijatelné a vlastně začnou to nějakým způsobem reflektovat. To bych si přál. A k samotné vaší otázce, myslím si, že ten vzestup ještě bude relativně velký, protože znovu, jak jsem na začátku říkal, to je přesně to, že nesmíme si říct, tak jak to dopadlo v České republice, 108 hlasů pro pětikoalici, tak to je jasná změna, tím je to vyřešeno. Není. Je tady minimálně 700 000 hlasů, které nemusí udržet pan Šlachta, Hamáček a Filip. A v té chvíli si uvědomme, že v příštích volbách ANO nemusí mít 1 000 000 hlasů, ale milion, nebo já nevím, kolik byl ten výsledek, přes více než 1 000 000 hlasů, ale může mít přes 2 miliony hlasů. A já tady nechci říkat, která strana je mi sympatičtější a která ne, ale skutečně, jak si v této chvíli ta vláda před sebou nemá jenom vlastně zvládnutí poměrně velkých krizí, které se na nás valí, ale i to, aby vlastně si trošinku sáhla do toho 1 000 000 hlasů, pokud ty strany, ty malé strany nepřekonají 5% hranice, aby to všechno právě nešlo za ANO a SPD. A znovu říkám, já nechci říkat, která strana se mi líbí více či méně, ale ten populismus skutečně, pokud má fungovat ku prospěchu té demokracie, tak musí být jenom takovým jako zvonkem, který nás upozorní, aha, tady něco zanedbáváme a rozhodně celé toto téma nemůžeme nechat jenom extrému. Já se vás chci zeptat, jak si představujete takového typického voliče ANO nebo SPD a koho si myslíte, že volili dříve, když tady ještě nebylo tolik těch protestních stran, mimo teda komunistů? Skvělá otázka. Často v té Praze, to je právě ta bublina, máme pocit, tak volič, ano, to je někdo, kdo má rád autoritářství, vzpomíná na komunismus, chce strašně moc dávek a rozvrátit stát. Ale to je právě jako ten dojem z té pražské bubliny, vůbec to tak není. Navíc ještě naše strany často nepřesahují 5% hranici, zatímco ANO má 30% podporu a to musíme v demokratické společnosti podporovat. Proto my jsme aktuálně vlastně před volbami rozjeli poměrně velký projekt ve spolupráci s výzkumnou agenturou Behavio, kde jsme se neptali o tom, jako kdo je nejlepší premiér podle voličů v předvolebním období, jaké jsou nejlepší programy, jaké jsou nejdůležitější témata, ale co považuje za důležité jednotliví příznivci stran, právě proto, aby jsme se už konečně dozvěděli, vlastně, co chtějí příznivci ANO, SPD, TOP 09, ODS, jaké jiné strany. A bylo to neuvěřitelně zajímavé. Ty čísla nemáme čas tady znovu přeříkávat, ale skutečně se ukazuje, že pro voliče ANO, ale to třeba takto předtím hodně uvažoval podle mě volič ČSSD nebo ODS, když to byla dominantní strana. Prostě poměrně silný pragmatismus. A to, že my v médiích neustále upozorňujeme na některé prohřešky stávajícího premiéra, tak třeba z těch čísel vyplynulo, že ani voliči ANO si nemyslí, že Andrej Babiš je čestný a poctivý, ale zároveň si myslí, že je rázný, rozhodný a dokáže věci dotáhnout do konce a něco dokázal. A zjevně tato skupina kvalit pro některé voliče je silnější než pochyby o tom, jestli se chová mravně či nechová. A to třeba někdy, mám pocit, v Praze máme jako problém pochopit, ale hodně lidí takto uvažuje. A rozhodně nějak celkově
hanět voliče ANO je, myslím, zcela jako nemístné, protože přesně jak říkáte, Andrej Babiš přeci původně začínal na voličích ODS, Věcí veřejných, TOP 09. Pak přešel na voliče ČSSD, KSČM a v těchto volbách se pokusil vysát voliče SPD a dalších menších stran, což se mu podařilo tak moc, až ty partnery nyní nemá ve sněmovně. Takže podle mě skvělá otázka a znovu vlastně mi to nabíhá na to první. Musíme mnohem lépe poznat tu českou společnost, abychom vůbec mohli říct, co jí můžeme nabídnout a co může být ten konsenzus na příštích 10 let. A to, že vlastně ani po spoustě let debat o kvalitě vlády Andreje Babiše přesně vlastně nevíme, kdo byli ti podporovatelé, tak to ukazuje na jisté selhání nejenom jako akademické sféry, ale možná i nás novinářů. Díky. Já jsem se chtěl zeptat, co si myslíte, že by mohlo mít za následek určitý úpad takové té klasické levice v České republice, ve formě samozřejmě ČSSD. Jo. Ale skutečně není, vlastně jedna z nejsmutnějších věcí pro mě bylo, když nastoupil Andrej Babiš, tak i ti, kteří byli jeho odpůrci, tak vlastně s ním souhlasili, že je přežité pravolevé dělení. Já si to nemyslím. Já si myslím, že je to pořád základ. Ta pravice a levice se naplňuje čím dál novými obsahy. Jo? Kdo ještě před pár lety se bavil o klimatické změně, kdo se bavil o důchodové reformě, i když o té možná ano. Ale ty obsahy jsou nové, ale ten střed musí neustále fungovat. A pokud tam nemáme klasickou levici, tak upřímně řečeno na to doplatí i ta pravice. Jak já mám obhájit svůj pravicový pohled na věc, který je více individualistický, když tam nemám ten silný názor, který více prosazuje nějaké sociální rovnostářství. A skutečně je otázka, jakým způsobem se to vyvine, protože, jak jsme říkali před chvilkou, tady bude boj o 700 000 až 1 000 000 hlasů a to ANO by se nechovalo rozumně, kdyby vlastně tu sociální nohu oslabilo tím, že by znovu pustilo ČSSD do sněmovny. ANO se hodně posune pravděpodobně doleva, protože stávající vláda bude středopravicová a v té chvíli je otázka, jestli můžeme jako brát ANO za stabilní levicovou stranu. Ne, bude to prostě nějaký pragmatický konglomerát, který nijak nepomůže tomu dělení, které já si myslím, že stále přežívá. Pokud jste tady příznivci Zelených a Pirátů a dalších, tak možná budete se mnou nesouhlasit a opravdu to už nefunguje. Nejsme v 90. letech, pravo-levo nefunguje. Ale já budu, nebo v další debatě, kdybychom měli čas, tak bych trval na tom, že to dělení je základní, musí zůstávat a k tomu pravice potřebuje v tom sněmu levici a levice právě potřebuje pravici. A to bohužel tady v této chvíli nevidím, protože přestože vidím sociální aspekty u Pirátů, lidovců, koneckonců všech dalších stran, tak si nemyslím, že v této chvíli máme levicového reprezentanta ve sněmu, který by jako dlouhodobě prosazoval levicovou politiku a myslím, že je to ke škodě včetně pravičáků. Děkuji za otázku.